kožíšek, promenují kožíšek. Všechno bylo vymyšleno podle plánu. Ještě lpí na domech podivné písmo. Blok QL, Querstraße, Lange Straße. Čísla na domech, na dveřích. I lidé dostali čísla. A byli tu děti. Hráli si a kreslili, jako si hrají všechny děti. Ty děti sem přivezl vlak a děti se těšili, že je vláček zas odveze domů. Neodvezl je ani ten, ani ten. Nemohl asi, nebo snad nesměl. Ale s krabičkou pastelek, s knoflíky vodových barev, za nimi přicházel jejich bývalý domov. Domova přišly holčičky s kvítí a kluci s draky. Nabídly se jim cesty, že je dovedou domů. Doma je teplo, lampa, židle a stůl, okno se záclonkami. Ale to lůžko, na které se šplhá po žebříku, kdo pak to zapomněl? Takové přece nebylo doma. Všechny cesty a cestičky vedou domů. Doma zůstala ta červená koloběžka. Ale byly tu hradby. Hradby hlídaly město, střežily ulice, domy. A děti to všechno namalovali. I sebe. A hvězdy přišité na srdci. Trojité hradby obklopovaly město, hlídaly ulice. Děti se na ně mohly dívat z oken kasáren. To bylo dovoleno. V dálce za hradbami vídali zvířata a ptáky a modravé kopce českého středohoří. Tam si představovali domov. Byly tu dvorky a kasárenský dvůr, na kterém si hráli. Jaká radost pro děti, které byly vyloučeny ze škol a zažili útrapy transportu. Byl tu i koníček, na kterého se nemohli vynadívat.
getu děti viděli jen lidi zapřažené do vozů. Viděli pohřební vozy, na kterých byl rozvážen chléb. Viděli pohřby, jež byly jen svážením rakví. Popravy zachytili tuškou na kousku papíru. Nejhorší je kuchař. On nechal stát děti ve frontě na jídlo. On vařil skvělé brambory. On nechal dědečka kousat tvrdou kurku. On kuchař. Chtěla bych jít sama, kde jsou jiní lepší lidé. Někam do neznáma. Tam se nikdo nezabije. Chtěla bych mít domek obklopený pevným plotem nebo na vysoké skále. Kdyby byl dům na vysokém stromě jako hnízdo, dům za vodním příkopem, dům jako hrad zapadacím mostem za širokou řekou. Chtěla bych mít domek plující na vodě. Slyšíš? Už houká lodní siréna. Musíme odplout do neznámých přístavů. Slyšíš? Už je čas. Vítr zpívá píseň dálky. Dívat se jen do nebe a myslit na fialky. Ten poslední, ten zcela poslední, tak sytě, hořce oslnivě žlutý, jako by slunce slzou zazvonilo o bílý kámen, taková žluť. Znášel se lehce tak do vysoka. Šel, jistě chtěl políbit svět svůj poslední. Mí mě tu našli. Pampelišky tu nám nevolají, i bílá větev v dvoře kaštanu. Motýla jsem tu neviděl, ten tenkrát byl poslední. Motýly tady nežijí v ghettu. Otevření dětského hřiště na baště. Maminka začala šít pro lidi. Mnoho se sice vydělat nedá. Za šaty celé ušité, v ruce bochník chleba. Otvírají se obchody, je k dostání hořtice, kmín, celerová sůl. Jsou zvláštní tištěné peníze, ghetto geld. Pro koho? Nač? V zemi blahobytu je možno nakoupit za jednu káče všechno. I prasátko s nabodnutou vidličkou. Děti viděli i věci, jež ani dospělí nemohli vidět.
viděli kašpárky a zakleté princezny s hroznými draky. Kreslili a hráli v pohádkových hrách, ale nevěděli, že Terezín je jen zastávka. Všechno bylo vymyšleno podle plánu. Nevěděli to ani dospělí, že Terezín je jen zastávka na cestě před smrtí. Přivykli jsme spát bez postelí, zdravit každou uniformu, nechodit po chodnících, pak zase chodit po chodnících. Přivykli jsme bezdůvodným fackám, ranám i popravám. Uvykli jsme vidět umírat lidi ve vlastním kalu, čas od času, vidět truhlíku blíží se mrtvola, vidět nemocné ve špíně a hnusťa, vidět bezmocné lékaře. Přivykli jsme, že čas od času přijede tisíc nešťastných sem, a čas od času, že tisíc nešťastnějších odsud odjede. Lichtšpere! Osvětím Ravensbrück, Buchenwald, Majdanek. Ještě jsem nebyla vepsána všechna jména. Z 15 000 dětí, které si na čas hráli a kreslili, vrátilo se jich jen 100. Kresby a básně, to je všechno, co po nich zůstalo. A vaše paměť. Slyšíš? Už je čas. Vítr zpívá píseň dálky. Dívat se jen do nebe, myslit na fialky.